Dobrý den všem. Viděli jsme se společně při slavnostním vyhlášení ankety Dřevěná stavba roku 2020. A budu rád, když se uvidíme také zítra, v úterý, protože ačkoliv už známe vítěze všech kategorií, tak pro vás máme ještě něco navíc. Zítra v 17 hodin na YouTube kanále Nadace Dřevo pro život totiž proběhne představení projektu požární bezpečnosti dřevostaveb. A v rámci této přednášky se vám představí také unikátní dřevěný ostrov v Praze. Pokud vás zajímá víc, tak si nás pustíte i zítra v 17 hodin. Budeme se na vás těšit.